každý kašpárek má zálusk na párek. Už to je dost otřepaný, už trapný rým. Abych vám pravdu řekl, mlsný jsem kašpárek, nač se mi zbíhaj sliny do břeva. Chtěl bych si utopence, bůžku měnce, mezi nima cibule. Utopence, bůžku měnce, vybaj se jak tambule. Bůžky jsou jak utopenci, plavou v moři odsta. Tahle ňamka to by byla pro kašpára podsta. Krokodýle, tu máš, vylízej flašku. Jirko, rychle na břeh, nech se vrátěj, pojď. Jo, mě to jde. Pojď, Jirko, musíme se schovat, rychle. Jo. Jůčat habibí, habibí, sami zíbí salá. Habibí pepa. Taxi ra sukhasana hasana na wan sukhan salam.